Dobrý den, milí diváci. Další díl Otázek a odpovědí Libereckého kraje je tu a s ním i náš host. Tentokrát je jím Lenka Kadlecová, náměstkyně hejtmana pro sociální věci. Dobrý den. Příjemný dobrý den vám i divákům a velmi děkuji za pozvání. Sociální odbor Krajského úřadu Libereckého kraje v tuto chvíli připravuje zcela novou kampaň v oblasti náhradní rodinné péče. Paní Kadlecová, prosím, zodpovězte nám, proč vůbec tato kampaň vzniká a co je jejím cílem, na co bude zaměřena? Tak já bych začala určitě trošičku obecně. Víte, já si myslím, že většina z nás i já jsme byli vychováváni v duchu, že rodina je jednou z nejdůležitějších hodnot, které v životě máme. A já sama jsem měla velmi pohodové dětství a dospívání a díky tomu jsem poznala, jak je důležité mít kolem sebe milující rodinu a lidi, kterým věříme. Proto vítáme já i mé kolegyně z odboru sociálních věcí jakoukoliv příležitost, jak je možné pomoci opuštěným dětem. Liberecký kraj v posledních letech vždycky věnoval značnou pozornost náhradní rodinné péči. My se snažíme zajistit rodinné prostředí především pro děti, které jsou z nějakého důvodu, ať už sociálního, zdravotního či fyzického způsobu handicapované. Pro ně je nejtěžší najít náhradní rodiče. A myslíme si, že to by mělo být v sociální politice naprostá priorita. V tuto chvíli jsme přichystali tu kampaň, vytvořili jsme pracovní skupinu, jejíž členem jsou všechny organizace, které mají pověření k vyhledávání osob vhodných stát se náhradními rodiči. Ta skupina se scházela několikrát měsíčně, vytvořila název kampaně, logo kampaně, všechny aktivity, které povedou k tomu, aby co nejvíce lidí získalo informace o možnostech náhradní rodinné péče. Vytvořili jsme celou řadu informačních a propagačních materiálů, které se budou rozdávat na různých místech. Oni samozřejmě navazují na informace, které už jsou na webových stránkách Krajského úřadu sociálního rezortu, ale tam se určitě ne každý podívá. Takže my usilujeme o to, aby co nejvíce lidí vědělo o možnostech, jak se stát náhradním rodičem. Můžeme říci, kdy budou k dispozici tyto propagační materiály? A tyhle propagační materiály teď už jsou konkrétně v tisku a opravdu každým dnem se rozjede na plný plyn ta kampaň, která povede jednoznačně k tomu cíli získat co nejvíce rodičů pro děti, které jsou v tuto chvíli v ústavní péči. Já musím říct, že máme zájem o umístění zhruba 100 dětí, které v tuto chvíli v dětských domovech jsou. Ráda bych také řekla, že hledáme pěstouny, kteří by se chtěli starat o děti, které jsou nějakým způsobem postižené, které jsou starší 6 let, anebo o vícečetné sourozenecké skupiny. To je taková oblast dětí, které jsou, když to musím říci, nejhůře umístitelné. Tato kampaň bude zaměřená hlavně na dlouhodobé pěstouny. Prosím, osvětlete nám, proč a jaký je vlastně rozdíl mezi těmi dlouhodobými pěstouny a těmi krátkodobými, respektive pěstouny na přechodnou dobu. Tak úplně ve stručnosti náhradní rodinná péče se skládá z poručnictví, osvojení péče jiné osoby a pěstounské péče na dobu přechodnou nebo na pěstounskou péči dlouhodobou. Naše kampaň se nazývá Mít domov a rodinu je samozřejmě nebo vzácnost. A my samozřejmě víme, že každá z forem té náhradní rodinné péče má svůj význam, svá specifika, ale my v tuto chvíli se zaměřujeme především na pěstouny, kteří mají chuť, energii, předpoklady k tomu stát se dlouhodobými pěstouny. Protože jsme přesvědčeni o tom, že stabilní vývoj pro děti, mít stabilní rodinu a tu jistotu té rodiny je pro ten zdravý vývoj dítěte nesmírně důležitý. Zhruba od roku 2013 se setkáváme s výrazným nárůstem zájemců o náhradní rodinnou péči. A ono to bylo způsobeno novelou zákona o sociálně právní ochraně dětí, která významným způsobem finančně podpořila pěstouny na přechodnou dobu. Když už jsme u těch financí, jaký je vlastně ten příspěvek v případě těch dlouhodobých, po případě těch krátkodobých pěstounů? Samozřejmě ten příspěvek, který rodina dostává, se liší právě podle forem té náhradní rodinné péče, potom samozřejmě podle věku dítěte, počtu dětí v rodině či jejich zdravotním stavu. Rodina může dostat příspěvek na úhradu potřeb dítěte zhruba ve výši 4,5 až 9 tisíc korun měsíčně a dále odměna pro pěstouna i ve výši 8 tisíc korun hrubého při péči o jedno dítě a při péči o 3 děti je to částka 20 tisíc korun.
Ovšem stejná částka 20 000 korun, tu ji získává pěstoun na přechodnou dobu, jestliže pečuje pouze o jedno dítě. Takže tady vidíte ten značný rozdíl v tom finančním ohodnocení. Takže samozřejmě z toho určitě chápete, že těch pěstounů na přechodnou dobu se nám hlásí více než těch pěstounů na dlouhodobou péči. Můžeme říci to číslo, kolik v současné době máme v rámci Libereckého kraje těch dlouhodobých pěstounů? Statistiky z obcí s rozšířenou působností nám říkají, že v tuto chvíli máme něco kolem 480 pěstounů, ale jak říkám, čísla dokládají jedno a druhé statistické čísla nám říkají, že těch dětí, které jsou stále umístěny v ústavní péči, je stále mnoho. A teď pojďme k tomu opravdu nejdůležitějšímu. Jak mají ti lidé, kteří se chtějí stát dlouhodobými pěstouny, postupovat? Jaké jsou ty zásadní kroky? Ano, jestliže se chci stát zájemcem, být náhradním rodičem, tak nejprve musím navštívit obecní úřad obcí s rozšířenou působností. Tam podám žádost jako možný zájemce. Potom to odborné posouzení těchto možných náhradních rodičů. Ti lidé podstupují tento proces u nás na krajském úřadě. Musím říci, že to není úplně jednoduché, že samozřejmě sledujeme celou řadu charakteristik těch možných zájemců, ať už je to jejich zdravotní stav, psychický stav, bezúhodnost, také motivace, která je k tomu vede a celá řada dalších kroků. Trvá to zhruba půl roku až rok, tento proces. Paní Kadlecová, já doufám, že ta kampaň bude úspěšná, že najdete co nejvíce dlouhodobých pěstounů. Já vám děkuji za to, že jste přijala pozvání do našeho pořadu. Naschledanou. Já děkuji též. A loučím se i s vámi, vážení diváci. Doufám, že jsme odpověděli na všechny vaše otázky a doufám, že vám toto téma připadalo alespoň trošku zajímavé. Mějte krásný zbytek dne a příště na viděnou.